Pánové, vítám vás u mého malého tutoriálu, jak navléknout tkaničky do bot, a konkrétně u polobotek typu derby. Polobotky typu derby poznáte tak, že mají otevřené šněrování. To znamená, že tu kůži se šněrováním mají našitou zvenku. Oproti polobotkám typu Oxford, které mají uzavřené šněrování. Polobotky typu Oxford jsou více formální, naopak polobotky typu derby jsou méně formální, jsou víc casual. Otevřené či uzavřené šněrování a formálnost je snad jediný rozdíl mezi těmito dvěmi typy bot. Samozřejmě mám video, jak se navlékají tkaničky i do Oxfordek, a to přidávám do popisku, takže se na něj podíváme. Ale teď už nebudeme zdržovat a podíváme se na to šmodrchání u těch derby. Derby boty většinou vážeme křížem, to znamená cikcak. Začneme tak, že do spod si provlékneme půl na půl tkaníčku. Srovnáme si tkaníčky, aby byly stejně dlouhé. Tak a začneme. Jednu kaničku křížem na druhou stranu. Druhou kaničku ze spoda křížem také na druhou stranu. Tu samou zase vezmeme křížem na druhou. A zpátky druhou tkaničku zase křížem. A takhle pojedeme až nahoru. Na konci provlékneme už jenom ze spoda. A tkaničku finálně navážeme. Ačkoliv jsou derbyboty méně formální, tak je můžete zavázat stejně jako oxfordky. Takhle rovně příčně. Ta bota dostane něco víc na formálnosti a bude vypadat více formálně, než kdyby byla zavázaná klasicky cikcak. Takže aby jsme derby botu zavázali jako oxfordku, budeme postupovat úplně stejně. Pokud máme lichý počet dírek, v mém případě 5, tak musíme mít jednu stranu tkaničky o něco kratší. Pokud budete mít 4 dírky anebo 6 dírek, kaničky zůstanou stejně dlouhé. Takže na začátek si provlékneme ze předu, úplně ze spoda. Tak, musíme si ujistit, že ty tkaničky budou od sebe rozdílně dlouhé. Takže to je asi takhle. A začneme tou delší stranou. Na stejné straně provlékneme spodem a přehodíme na druhou stranu. Teď si vezmeme tu kratší kaničku. A provlékneme ji na svojí straně. A přehodíme na druhou stranu. Zase zpátky si vezmeme tu delší a zase ob jednu spodem na své straně provlékneme. A přehodíme na druhou stranu. Nyní už tu delší provlékneme pouze do posledního oka a tu kratší provlékneme také spodem do posledního oka. Kaničky by měly být skoro stejně dlouhé. Nyní už jenom zavážeme a máme hotovo. Pokud byste chtěli vidět, jak se zaváže uzel na tkaničkách tak, aby se nikdy nerozvázal, tak se podívejte do popisku. Mám tam odkaz na mé starší video. Pánové, věřím, že už víte, jaký rozdíl mezi Oxford polobotkou a derby polobotkou. Také už víte, jak navléknout tkaničky do obou těchto bot. Tkaničky měníme, jakmile se zdají už unavené, ošoupané. Je to investice pár desítek korun, 20, 30, 40 korun za jedny tkaničky, který máte během chvilky vměněný, a ta bota hned vypadá o 100% lépe. A pokud by vás zajímaly další věci ze světa pánské módy, tak se přihlašte k odběru, ať vám další videa, které budu točit, neutečou. Také se podívejte na má starší videa, najdete tam spoustu zajímavých informací a dost inspirace. U příštího videa, nashledanou.